Připomněl, že nás dneska Hana přivítá už na nádraží velmi, velmi vřele a srdečně, takže doufáme, že to bude pokračovat i zítra v tomto trendu. Takže se určitě na ten zápas těšíme a věříme, že to bude opravdu hezký zápas na závěru. Tak já myslím, že dva týdny by si přáli, aby ty góly padaly. Je pravda, když budu mluvit za nás, že tu střelecku formu jsme v posledních zápasech neměli, Benek jsme dávali hodně málo. V tom zítřejším zápase naše ofenzíva bude téměř úplně nová, bude to pro hráče ne úplně snadný, protože většina z nich nastoupí k prvnímu zápasu. Věřím tomu, že to zvládnou, to už jsem ani apeloval, aby si to užili, aby hráli bez nervů, protože si to vedeme jenom po dva, ale chci ten první start, že věřím tomu, že my se v té ofenzivě prosadíme konkrétně víc než těch minulých zápasů.